jsem v nějakém podzemním bunkru. V nějaké rozhledný šipenice v oblohě. Už jdu. Ty máš zase hlad, princi? Kde? Ty tam se chceš dívat na ně? Jak pracují? Ukaž mi, jak tam vyšpoháš. Ne, nechci špohat. Že jsme ani nevyjeli, pane Pris. Nevyjeli. Musíme si hnout 15 míst. To víš, že... Hej, co to tam je tam? To město nebylo? No? Ale ne, tam to město, co to je? Tam to velké. Tam psali Opava na vrchu, fakt. Ten se ztratil v Opavě. A jdeme dál.